dalšího výkladu, milí Bajani, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Je tu určitá cesta. Cesta pro vás, jakoby, abyste si na té cestě nějakým způsobem odpočinuli. Je to cesta, kterou potřebujete sami ze sebe, na který si prostě nějakým způsobem teváte, kterou je to takový relax, odpočinout si z toho přetížení, z toho nějakého zvláštního nátlaku, který je na vás hodně jakoby kladen z vašeho okolí. A je to i cesta za nějakou spřízněnou pro vás duší. Může to být jakákoliv pro vás spřízněná duše, ale aby to bylo opravdu více funkční pro vás, tak je potřeba něco s tou osobou dořešit, něco uzavřít, něco si vysvětlit, něco si sdělit, něco si předat, ale hlavně nějaké odpuštění. Dojít tam k nějakému odpuštění a odpuštění, jakoby je to odpuštění skrze něco vyléčit, něco, co už potřebuje vyléčit. Má to vyléčit obě strany, nejen tedy jenom vás samotný, ale má to vyléčit z nějakého důvodu i to pouto mezi vámi, jakoby ty zpřízněný duše. U někoho to může být pomalu i dvouplamen. A máte nějaký plány, jak k tomu jakoby dojít a nevléčit jenom tady to zpříznění těch dvou duší, vás a nějaké té osoby. Ale taky tady je něco, co byste měli ještě jakoby a potřebujete i s mámou něco, jakoby tam někdo z vás i projednat. Je tam i u jednoho z vás nějaká nemovitost, kterou teď jeden z vás váhá, jestli si má ponechat nebo prodat. A pokud se rozhodnete nemovitost prodat, protože jste tam opravdu srdečně zatížený a nějakým způsobem ještě pro vás nenastal ten správný čas prodeje a nemuselo by to být tak strašně jednoduchý, i když první zájemce už pomalu klepe na dveře, pokud byste se opravdu pro to rozhodli. Ale ten člověk si to z nějakého důvodu potom rozmyslí a nebude si to chtít koupit. Tak to je jenom pro jednoho z vás. Přišla mi ta informace, tak to mám sdělit. Celkově, jak já to vnímám teďkon pro vás, je to pro vás náročný v nějakých upevňování vztahů. Něco si tam vyjasnit, dořešit. Když tady jakoby si to vyřešíte s tou spřízněnou pro vás duší a budete schopní dojít nějaké odpuštění sami sobě nebo tomu člověku, tak je to takový pro vás, to může být opravdu léčivý jakoby proces. Můžete tam zapomenout na nějaké schody, hádky, nějaké urážky, že vy jste se ujazili, ta osoba se z nějakého důvodu taky ujazila. Jo. Je to více o tom uchopit více ty vztahy pro vás. Je tohleto pro vás do toho příštího týdne velmi klíčový.
Ano, vy už tady nějaký svý plány máte. Ty plány mají docela dobrý základy. O tom žádná, v tom máte zelenou. Neměli byste ale před tím utíkat, před tím řešením, ať je piva řešení momentálně jakkoliv. Nebo co jste se jakoby rozhodli, tak byste to neměli zahazovat. Je to pro vás, i ty vztahy jsou pro vás hodně velkým učením. Můžete si i tady v té jakoby oblasti i něco jakoby předat. Máte si něco předat, něco sdělit, máte něco uzavřít, máte něco dořešit spolu tady. A cesta k tomu vede skrze to odpuštění. Odpustit něco. Já vám nemůžu říct co, protože tady už mě dal jakoby kajty, nechtějí pustit. Nemám tu informaci pustit tak do světa, takže to už záleží na vás, jak vy si to přeberete, jak tady celkově informace uchopíte. Ale asi jsou pro vás hodně velmi důležitý a klíčový, jinak by mi to kajty pro vás nezdělili. To, že potřebujete víc relax, víc si odpočinout, jste unavený, jste vyčerpaný a konečně už se dopracováváte k tomu, že potřebujete řešit ještě ty vztahy. Vy jste to věděli. Vy víte sami, co máte řešit, co je pro vás důležitý řešit. Ale protože jste byli celkově tak strašně vypjetý, tak jste to všechno jakoby odkládali. A teď nastal ten čas na ty věci, které jste odkládali v těch vztazích. Konečně řešit. Jo? Je to hodně o vás a pro vás to jsou klíčové vztahy. Je teď dobrý čas to řešit. Otázka je, jestli toho využijete. Jestli se vám chce. A já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.